jenom na chvilku. Ale ne, tati, teď já jsem Lucka. Aha, jo, tak děkuju, Karolínko. Promiňte, já to mám strašně moc před těma Vánocema. To jsou pořád samé programy, pesítky. Zatím ten mikrofon se skočí někam do prvního. Vážený pane starosto, vážený pane řediteli, nevím, kde sedíte, protože je tady strašná tma, ale to nevadí. Hezký, dobrý podvečer. Já vás co nejsrdečněji vítám v našem kulturním svatostánku, kde dnes opět proběhne naše předvánoční setkání s dětmi. Jako každý rok jsme si pro vás, kteří jste byli ochotní dát mrzkých 100 nebo 150 korun a přijít se podívat na dnešní vystoupení, děti si pro vás připravili to nejlepší. Jak když jsem viděl, když to cvičili, tak je to úplně bralo. Tak doufám, že vás to vezme taky. Jako každý rok na našem předvánočním setkání si děti připravili několik tanečních kousků. Jelikož naše taneční škola, které je večer věnován, se jmenuje Voila Dance, tak Voila Dance, tak jsme si pro vás připravili tyto taneční kousky. Jako první vám děti předvedou známý český tanec, který se jmenuje Mazurka. Ne? Tak co to bude? Music. And every time I hear something hot, it makes me want to move. And this joint right here, it makes me want to... Přátelé, to bylo málo, hezký dobrý večer, ještě jednou. Vítám.
vítám vás v Metropolu na velké vánoční show taneční školy Lola's Dance. Všechno, co jim doma zakazujete, teď musíte dělat. Hvízdat, dupat, skákat, číčet, všechno, co oni doma nesmí, zvlášť pokud byli v padáku. Dámy a pánové, viděli jste první číslo dnešního nádherného vánočního večera, velké vánoční show, ve které vlastně Lola's Dance jako taneční škola má obrovskou tradici. A ta tradice spočívá v tom, že vždycky před Vánocemi vás takhle sezveme dohromady, protože ne všichni absolvujete tu šílenou věc celý rok jako maminky, eventuálně tatínci. Takže babičky, dědečci a všichni ostatní taky mají právo vidět svoje ratolesti, ať malé či velké. Například tohle bylo demo Soul Kids Crew, neboli Kačka a její banda. Pardon, Gabča a její banda. A bylo to první číslo dnešního velmi zajímavého tanečního večera. Ještě než přivítám další tanečníky, a bude jich opravdu hodně, včetně překvapení nakonec, tak bych velice rád něco řekl o taneční škole a na to si zase přinesu to, co mi odnesli. Jak jste viděli, začátek byl úspěšný. Říkám, děcka, řeknu teď, tak mě otáhnete. Tak, jdeme na to. A je podstatné to, že kromě toho, že taneční škola Lola's Dance, to už teď není for, taneční škola Lola's Dance sídlí na Sudově ulici, tak v minulém roce měla obrovské, obrovské úspěchy. A sice, Pavel mi to tady napsal, takže já to řeknu, protože všude jsem nebyl. Pro taneční školu byl obzvláště úspěšný rok 2016, kdy to byly medaile z mistrovství České republiky v betlových disciplínách, z mistrovství České republiky ve velkých formacích, z mistrovství České republiky ve street show a vrcholem roku bylo prosincové mistrovství republiky v Praze, kde naši tanečníci pozbírali 6 zlatých, 5 stříbrných a 2 bronzové medaile. Nejúspěšnějším tanečníkem byl Ondřej Hejtmánek se 3 zlatými medailemi. Svými úspěchy se dostala taneční škola do top 3 v České republice. Jsme na bedně pro letošní rok. Dík za to samozřejmě patří, pak budeme děkovat jednotlivě, ale dík za to patří i nejenom těm, kteří v taneční škole Lola's Dance pracují, ale také vám, rodičům, prarodičům, všem, co se dětem věnujete, umožňujete, jezdíte s nimi, trénujete to doma, když se nepostoupí do druhého kola, brečíte s nimi a tak dál a oslavujete úspěchy a tak dál. Vám všem samozřejmě patří obrovský dík a tím díkem právě má být ten dnešní večer. Ještě jednou zopakuju, že jste viděli malou skupinu demo, mix tanečních stylů s názvem Soul Kids Crew a byli to děti. Teď si dáme něco většího a důležité jsem ještě zapomněl říct, a sice, že výtěžek z dnešního večera je věnován nadací Šance. My potom představíme obrazově, takže nebudu vám říkat moc podrobností, ale víte, že to je olomoucká nadace při hematoonkologické klinice Fakultní nemocnice Olomouc a věnuje se hematoonkologicky postiženým dětem a vlastně ulehčením života právě těmto dětem a rodinám s těmito dětmi. No a vy tím, že jste koupili lístek a ostatními věcmi, přispíváte dnešním večerem právě na sdružení Šance. Takže tohle je zase potlesk pro vás. Díky moc. Prosím vás, je tady Anastázie Prokešová. Promiňte, že hned technické věci na začátku. Anastázie Prokešová? Není. Ročník 1903 narození. Ne? Ne, prosím vás, nesmějte se, taky buďte staří. 1903, to je prababička jedné naší malé tanečnice. Ale jestli tady není, to je dobře. Protože kdyby tady byla, jo, Dituš, kdyby tady byla, jinak vítám duchovního, duchovní matka se neříká, říká se duchovní otec, to je blbý. Já vítám zakladatelku taneční školy Lola's Dance, Ditu Souhralovou. Ahoj! Proč hledám tu Prokešovou? Protože hajny na každé akci mi zdůrazňuje. Prostě řekni ty styly, co my učíme. Řekni ty styly, víš, aby... Já říkám však, když ti řeknu, jsem řekl mazurka, polka, valčík, všechno řeknu na začátku. Ale protože tady Prokešová není, tak já vlastně, kdyby tady byla, tak bych musel říct, že taneční škola Lola's Dance učí hip-hop, house, locking, popping a prostě ty disciplíny, nebudu říkat, v kterých se to tancuje, jo? Ale protože tady Anastázie Prokešová není, tak já to říkat nemusím a můžeme jít rovnou k dalšímu číslu. Tak, jdeme na to. Přátelé, jako druzí vystoupí v tuto chvíli mini B a mini C a je to přípravka a naši nejmladší tanečníci ve věku od 3 do 5 let. Takže pojďme je přivítat pořádně. Je to tak?
A flashmob, ten mám dopsaný, flashmob, všechno vlbě, flashmob na začátku, Kačka je její parta, tak sorry, pojďte. A osilíme to, co to bude. To byl skvělý úvod, hlavně můj. Takže děkujeme moc, ale já jsem trošku jako o tom, jako, že potom je to kino, já nevím, co ani promítají o 7:30 a navíc vy nikdo nemáte lístek, to by byl strašný průžvík. Takže jdeme dál. Já jsem měl tady na to číslo něco připraveno, tak to zrušíme z časových důvodů a dáme si, přátelé, teď ty B a C mini, protože je to přípravka, než nejmladší tanečníci ve věku od 3 do 5 let, tak ty tak něžně, abyste je nevyděsili, jako jo, úplně tak jako decentně, oni jsou zvyklí. Pojďme na to! Tohle je taneční školka Lola's Dance. Teď, kdybych chtěl být zákeřný, tak bych se zeptal, jestli nechci někdo čůrat. Ti starší si zazpomínají na rok 1985, cvičení rodičů s dětmi. A můžem. Now, baby, it's simple. If you be a
I'm hip. In a hotel or in the back of the rental, on the beach or in the park, it's whatever you went to. Got the magic stick. I'm the love doctor. How you fans teasing you about how strong I got you? Only show me what you're working, baby. No problem, get on top to get you bounced around like a low rider. I'm a seasoned vet when it comes to you. After you woke up the sweat, you can play with me. I'm trying to explain, baby, the best way I can. I'm melting you, girl, not now. I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. For one taste of what I've got, I'll have you spending all you got. Keep going till you hit the spot. Whoa. Girl, what we do? What we do? And where we do? And where we do? The things we do are just between me and you. Yeah. Give it to me, baby, nice and slow. I'm on the like you're the rodeo. Sound like this before, cause I ain't never put it down like this. Soon as I come through the door, she gets you pulling on my zipper. It's like it's a race, who could get undressed quicker? Isn't it ironic how erotic it is to watch them thongs? Had me thinking about that death, I'm gone. Right at the right time, lights on, my lights off, she like a so seductive, cause you see the way she whine. Her hips are slow more on the floor with me. She ain't stopping, homie, I ain't stopping. The sweat, man, it's on and popping on my champagne campaign. Bottle after bottle is on, and we gon' sip the every bubble and every bottle is gone. I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. For one taste of what I've got, I'll have you spending all you got. Keep going till you hit the spot. Whoa. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop.